Plzeňský metrostav vlastně se specializuje zejména na pozemní stavitelství. Začali jsme tady v menším, i když s velkým jménem, a postupně jsme se létama rozrůstali, jak se lidi nabírali, až jsme se dostali do nějakých vyšších obratů a větší konkurenceschopnosti pro ostatní. Jmenuji se Karel Roth a jsem vedoucí střediska HSV v Plzni. Metrostav tady už vlastně od svého začátku provádí pouze ty velké stavby, takže velký významný stavby pro město, pro stát i pro soukromí investory. My máme vlastně portfolio, kdy začínáme od pozemních staveb, což znamená třeba Západočeská univerzita, Fakulta elektrotechnická, až po obchodní centrum Tesco, a nebo i dokonce třeba fotbalový stadion Viktoria Plzeň, který jsme tady stavěli. My běžně stavíme bytovou výstavbu, aktuálně stavíme na Studentské ulici bytovou výstavbu s obrovským počtem bytů a není to jako jediná akce do budoucna. Tady se staví významná část městského okruhu, který bude propojovat mezi sebou jednotlivé části Plzně, a staví se tam mosty, kolektory, silnice, různé inženýrské sítě. Já to beru ze své zkušenosti, že když sem přijde k nám mladý člověk, tak nastoupí jako mladý neskušený investor a ten projektový tým ho provede těma stavbama, kde získá zkušenosti a může postupovat dál. To znamená, může se dostat až na vedoucího projektu, kdy bude řešit ekonomiku stavby, a to všechno načerpá během vlastně té týmové práce. My máme aktuálně zájem o mladý lidi i o hotový. Vedeme od absolventů, kteří můžou putovat přes mistra po stavby vedoucího až po vedoucího projektu, ale u Metrostavu to můžete dotáhnout vlastně až na pozici nejvyšší, což znamená prezident Metrostavu.